pátek 14. prosince 2012. Čtvrtý roční turnaj o zlatou šerpu v Veselí nad Moravou. Naše děvčata hrajou první utkání, které bylo odloženo ze začátku 15:35 na 16:55. Tak je to celkové druhé utkání turnaje, třetí utkání turnaje a první naše. HK Veselí nad Moravou, HC Zlín 99. Naše děvčata v modrém, Veselí nad Moravou ve žlutém. Zároveň bude přenos, záznam i na fotografický aparát HD kvality. Musíme to přerušit, slabá baterka.